Takže ahoj diváci, zdravím vás u mého dalšího dílu z Minecraftu. Tentokrát je to ze serveru Kostku. A omlouvám se vám předem za ten rozruch, nebo prostě nevím, jak to říct, za ten hluk v pozadí. Jsem opět na internátě a teď je čas večeří. Já vím, lepší čas jsem si vybrat nemohla, že a poněvadž jsou teď holky na večeři. Tak mám aspoň chvíli klid. Tak a stihnu to snad natočit. Tak. Tady stavím most. Most přes minulost. Tady nám skáče soused Jakub Pavel. Tak. Předtím jsem nahrávala jedno video, že to jsem nějak pokonila, nevím, jak se mi to povedlo. Jo. Tak nahrávám teď po druhý a snad se to povede. Tak si vezmeme stone. Tak, budeme ho potřebovat fakt hodně. Tak. Tenhle most jsem si zkoušela offline. Prostě v singlu, když to tak řeknu. A fakt se mi povedl. A jsem za něj ráda. A rád se nám odhlásil. Předtím se nám jich tady hodně přihlásilo, pak se odhlásila já a začali se ostatní hráči odhlašovat. Nevím, čím to je, jo. Tak, jo. Snažím se dosáhnout hodně lajků, když to tak řeknu, a schlínutí. Jo. Budu ráda za každý like, hlavně. I koment potěší, co bych měla natáčet, protože přece jenom je to moje 3. video. Tak a tohle to je stavěcí série, když tak řeknu. Ten minulý díl nebyl stavěcí, protože jsem neměla nic v plánu, stavět se mi nechtělo. No, že to znáte, jestli hrajete dlouho Minecraft. Právě, že jsem zkoušela různé věci v Offiku. Pak jsem hrála ještě se subem Metina. Jo, jsem holka, co má ráda klučičí hry, převážně, když to tak řeknu. A snad mě za to neukamenujete. Nesnažím se nějak ty hry znechutit vám, to se nesnažím, fakt ne. Jenom mě prostě baví. Tak jsem si jednoho krásného dne řekla, že budu natáčet videa. A nemám vůbec nic připraveného dneska, ale všichni začali nahrávat, tak jsem si řekla, že bych mohla taky. Tak nahrávám taky. Mám v plánu si stáhnout nějaký mod na Minecraft. Třeba mod Animal Bike nebo Clay Soldiers. A nebo ty mody dohromady. Nevím. Ale jestli to utáhne můj počítač. Jestli mi postažení klankne. Což se mi už stalo hodněkrát, ale to jsem stahovala jinou hru. A dost mě to naštvalo. Uprostřed stahování mi prostě z čisté snaklanknul počítač. Já myslím, že v tu chvíli někoho už krtím.
Dneska se chci odreagovat, protože jsme ve škole psali písemku a písemky fakt nemám ráda. To asi nikdo. Teď se blíží období čtvrtletek, což je teda příšerný. Já to řeknu na rovinu. Příšerný. Jo. Tak to je moje kouzelná věž, s kterou mi pomáhá Dostě s oříškem a s dolejškem mi pomáhá Marek. To říkám správně. A ještě samozřejmě jiní hráči. Hráčka jedna. Wow, koukám, že si tam dal sněhuláka. Tady nebývá Marek, to ne. To je... A ten už se odhlásil. Tak se koukneme sem jako Pavel. Tak. Dostě je admin. No ne, tak admin. Spíš něco jako policajt, když tak řeknu. Já to na něj prásknu. Koukám, že tam má enchant. Tak máme 2 levely sice. A blbě se nám leze tady po těch žebříkách. Co tady má? Se pak to tady kuchtí. Ne. On to má v privátu. Sakryš. Dá se tady dát priváte. A je to dobře. Já vám to řeknu. Já koukám, že snědli jedovatou bramboru. Já se mu vysmějem. Skákneme domů. Nejrychlejší cesta. Jo, mikrofon kvalitní jsem si ještě nesehnala. Koukala jsem na ně. Pěkně drahý jsou. Ty, na který jsem koukala, jo? Sem bychom mohli vrátit hlínu, že... Šikovný. Kluci jsou vynalézaví. Nejsou jak... Ale, co si pamatuju, tak takovýhle výtah byl u Subyho. Subyho do skladu. Jestli jste viděli ten jeho díl, tam jsem byla jako Angelikanik. Teď jsem Amerika. Nebudu vám vysvětlovat proč. Když budete chtít vysvětlení, tak si o něj napište. No. A teď mám i svoji sexy velkou. Tak. Takže teď je tam to ubytovaný. Někdo. Přemýšlím, kde tam je ubytovaný. To je trávy. Tak, jo, Petrik. Jestli se mě ptáte, jak se dá ty květináče dát takhle na ten krafťák, dá se samozřejmě dát i tady na pec. A je to úplně jednoduchý, zmáčknete shift, takže se pokrčíte a právě si tam něco položíte. Tady teď v tady ty nové verzi 1.4.7, jestli to říkám správně. A je to dřív, co vím, tak to nebylo. Fakt musím říct, vývojáři, povedlo se vám to. Tak, za pomaloučku, polehoučku, ale jistě se blížíme k dostavění mostu. Určitě ho budu stavět i ofik. Zavedem
po videu ho budu stavět. Tak. Sexy. Koukám, že se nám tady válí schody. Ty se hodí. A teď fíjí nahoru. Jen tak jsme to stihli. Jsme dobrý. Plácnem si. Super. Teď tady mám slunečnici. Od veverky. Tak. Tady máme náš stránek. A tady jsem stála, když jsem to fotila. A budu to dávat nejspíš na stránky našeho serveru, pokud mi to kluci schválí. Myslím si, že to nevypadá špatně, ten most. Super. Se zeptáme ještě kluku, kdo co dělá. Dominika tady máme, Fejla a Petru. Moc nás není. Škoda, škoda. Jak jo? Fakt nás tady moc není. Domču jsem ubydlila tady nahoře. Ubydlila, co je taky výslovnost. Ubytovala. Tak dáme jedno kuřátko a jeden chlebíček při většině hladových chlapeček. Nic proti tobě, Domčo, jestli se na to budeš koukat. Tak. Lomeno TPA. Tak, samo nám to doplní pomocí tabulátoru. Tady to musíme pomocí TPA. Tak, tady máme Domču. Socha Olympus. A chybí nám tady slebí. A na druhé straně je to v pohodě. Hoho. A tady ten server je PvP. Takže nás, koukejte, nemůžem. Je roztomilý. Takový hvězdičky. To jsme bavili i se Stubem. Teď schodíme ho dolů. Tak neschodíme. Kdyby to dostal každý hráč, tak jsem vyřádkovaný. Ale padlo mě, že pokud budeme mít dostatek lapězů, což asi nikdy nebude, nebo prostě jiný barvy, takže bychom mohli postavit sochu hráče. Hej, nenič mi to. Tak. Už jsem se tady potkala s takovýma dvěma hnusnýma hráčema. Samozřejmě. Přihlašte se na tenhle server, jo. Když vás nějaký hráč vám něco bude ničit, tak se to nebojte napsat do chatu. Se to nebojte napsat. Jo. Kluci už si s ním poraděj. Jasný. To znělo docela zajímavě. Jako, ne, že bych vás chtěla vychovávat, to ne. A ne, dochází nám koplík. A Dominik už se nám taky odhlásil.
Sakryš. Tak samozřejmě tady tu cestičku odbourám. A tady dole bude voda. Tak, se kouknem. On mě tady nechal s těmhle dvěma. No, už tady taky píšu blbosti. Já jsem napsat server, jo? Ale já chci spawn. No. Ukážu vám Dostu. Tady Dostia, to je policajt, ten dává bany. Grow je admin a zakladatel. On taky dává bany, toho ani neznám. Toho taky neznám. Bosík, ten už tu nehraje. To jsou holky. Tady Knox, to je taky admin, stavitel, ten dává taky bany. To je náš úžasný spawn. Pokud se mi to podaří a pokud všechno najdu, tak vám ho ukážu. Já jsem se moc neprocházela. Tak tady máme naše tržiště. Vidíte? Vítejte na tržišti. Hoho. Děkujeme. Tady někdo vždycky běhá a dává dolů tohle. Jo. Vždycky si s tím někdo dá takovou práci, že dá všechno prostě dolů. Jo. Což teda já absolutně nechápu, jako proč to dává dolů. Ale tak jako když se mu chce a dává si s tím takovou práci, tak jako proč ne? Může pak se kluci rozčilují. Písárna a máme tam creepera. Haha. Komu to vzal? Viděli jste tam taky toho creepera, ne? Vidíte? Tady si můžeme těžit písek, hodně písku. To až na podloží. Tak. Zákaz dělání velkých a smrtelných jam. Jam. Cože, já už jsem tady jenom s ním. Hoho. Pokud možno řádkovat, to znamená, že prostě si uděláte jeden řádek, druhý řádek, jo, po jednom bloku, tak. Jo, když je to prázdný, tak máme zavolat admina. Tady máme naši super sexy arénu. Zatím žádný nepřibyl. Máme mob arena, maximálně 2 hráči. No, pro vstup do arény. No, vrací věci, ale máme si je pro jistotu nechávat doma. Tak my nepůjdeme dovnitř, jo. Takhle vypadá naše aréna. Seká se mi to. Načítá se spawn. Teď máme velký krafťák. Dobrý. Tady máme náš les. Koukám, že už je skoro vykácený. Taky jako proč ne? Tak jsem tady teď sama. Vždycky, když se nebudete hýbat 15 minut, tak vám to dá kick. Ale jenom na chvíli, asi taky na 15 minut. Jo? Bany jsou dlouhodobý, dokud to admini a policajti nerozmyslejí. Teď máme hlavu. Přihlásil jsem. Tak nám to dá.
A nemůžeme. Škoda. Tady jsou různé domečky. Tam to má blbě osvětlený, jak se mu to tam spawnuje hezky. Tak, vezmeme si masíčko. Nemůžem. Sakryš, nesekej se mi. Prostě vždycky, když natáčím, tak se mi to musí sekat. Nechápu proč. Jo. Taky nemáte asi rádi, když se vám něco seká. Jo. Ne, musíme ze spawnu domů. Potopujeme se. Dobrý. No, srandičky. Jdem si natrhat sakry. Nějaký to jídlo. Tak, dajme se. Ne, teď se mi to bude sekat hodně. Sakra, tak se odpojíme a skákneme do hry pro jednoho hráče. Sakryš, tak vytvoříme nový. Dáme. No, už nemůžeme ani psát. Lamerka. Tak, budeme si hrát. Už tak řeknu. Ne, to tam nedáme. Dáme tam tancit ready. A si napíšeme Lamerka. Malým, abyste již tak viděl. Myslím si, že to bude tvrdý. Protože a poněvadž je to dokonalá rovina. Tancit ready. Vidíte. Ne, tancit. Redstone. Vidíte, co nám to vytvoří. To jsou kluci. Vidíte? Písek. A nic jiného než jenom písek. To jsem nechtěla. Ale můžeme se kouknout, co tady můžeme. Help. Takže máme 3 strany. Takže clear the book. A zkusíme. Zkusíme to enchant. Enchant. K. Tak. Jméno.
Tak, jo. Myslím si, že jo, to bude prdu. Tak, tam, co si tady můžeme tak jako postavit. Už vím co. Já jsem geniál. Budeme potřebovat píst. Ty opakovače, rubit, páčku, hlínu nebo nějaký blok, jaký chcete. Jo, to by myslím, že tak. Dáme to na 4. Tak. I tak. To nejjednodušší, co si tady dá udělat z redstone. Já nejsem žádný redstoneový mák. I když mi jako někdy spousta hráčů říká jako jak to děláš s tím redstonem, tak pak jim to vysvětlím, oni řeknou a jo, tak je to jednoduchý, tak funguje nám to. Tak si to pak zakryjem hezky. Si nám tam nedost. A ten redstone, voda, to by byl průšvih. Hop. Třeba jsem tak moc, můžeme dát tlačítko. Vidíte? Máčknu. Tada, huhu. A to jsem nechtěl. Hop, hop. Chcete si z toho udělat třeba schody. Tak. Tada. Máme schody. Jej, tady to chci. Smáčknete schod a tada. Tak. Nebo to můžete mít skrytý, můžete to mít dlouhý, jak chcete, ale pozor na to, jak dlouho vede redstone, ten signál. Si tam, když tak budete muset dát opakovač. Ale nevím. Tak mám tak ještě ukázat. Z redstone asi nic. Že já nejsem takový redstone nový mák. A něco zkusím. Ha, funguje nám to. Super. Ach jo. Aha, my se na to nemusíme ani klikat. Tak to dáme z každé strany. Páčku. To je rostliny. Pozbíráme tupliky. Tak, nevím, co bych vám ještě ukázala. Jaj. Já jsem zvykla z toho montráku, takže se nedivte. Teď přemýšlím.
Já nevím. Hop, vezmeme. Střelný prach. Máčkám něco jiného celou dobu. To nechci. Vezmeme si tohle a tohle. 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 Jedno tohle. Ale jo. Tak se kosám, hra chvilku. Nevadí. Tak, nemáme tohle, nebo tak. Jo. Tak. Ještě to uděláme. Tak. Takhle máme raketu. Fí. Tak je to úžasný. Dáme nos. Time set light. Někdo mi se žral. Go. Kradá. Třeba víc jich najednou. Myslím si, že se s tím člověk vypne a uděláme rychle víc barevnou. Tak to je jedno, kam to tam dáte, hop. Takže to by bylo tomu dát, tak. Teďkon tohle plesko. Páni. Záplava barev. Co bychom měli? Ohňostroj. Fíja. U toho by se člověk vyblb. A oko můžete dát, kolik barev chcete. Co bych vám ještě ukázal? Asi nic. Už vím. Tak. Vezmeme pec. A jo, ten tam mám. Pardon. A když se postavíme takhle, tak to prostě to nejde dát, co? A někdy bychom se zcoukli, ale když podržíte si shift, jakože se skrčíte, tak si to tam hezky na to můžete dát. To se nepovedlo. Tak si tam dáme třeba sekvoj. Bude to vypadat sice jako koštělné ladění. To roztomilý. Tak. To by bylo asi z tohohle dílu všechno. A loučím se s vámi. Čau, čau.